Dobrý den, moje jméno je Johnny a vítám vás z Light anglické školy s dalším tipem, jak tu angličtinu dostat víc pod kůži. Ten tip zní, když někde mluvíte a není to třeba úplně business hovor, máte prostě čas trošku nad tím přemýšlet a máte už angličtinu trošičku lepší, tak zkuste si vlastně tu větu, co vy řeknete česky, zkuste si zamyslet, jak byste to mohli říct v angličtině a zkuste si to překládat. A pokud třeba nevíte, napište si to a využijte nějakého učitele. Třeba pokud chodíte právě do létu, napište nám nebo na hodinách se zeptejte, jestli toto by byl dobrý překlad pro tu větu, kterou jste si zrovna vymysleli. A uvidíte, že vám to strašně zlepší tu angličtinu, protože překládat nějaké věty, které vám někdo dá na překlad, to nejsou vaše věty. Ale když budete překládat to, co vy máte v hlavě česky, tak budete se snažit říct nějak anglicky. A pozor, nepřekládejte to doslova, protože to nejde. Prostě máte nějakou myšlenku a teďka, jak bych to mohl říct anglicky za pomocí gramatiky a slovíček, který já znám. A zkuste si to a uvidíte, že jenom když na to budete trošičku myslet, budete to jen tak dělat, třeba i v hlavě, uvidíte, že to myšlení v angličtině se vám rapidně změní a rapidně zlepší a rapidně se vám zrychlí pak to přemýšlení a vůbec zrychlí se vám to porozumění, když na vás někdo bude mluvit. Každý se to může naučit, jen trošku dělejte ty kroky každý den k tomu, aby to bylo fakt super. Mějte se krásně a brzy na viděnou. Ahoj! Začněte také mluvit anglicky. Třeba ve třídě New York, na takovýchto židlích, třeba s takovými spolužáky. Vedení školy vám přeje mnoho úspěchu. Přijďte na ukázkovou hodinu www.lite.cz